to dobře. Asi tak je. Pojďme se podívat dál, tady máme jeden ze snímků, tam jsou gratulace z toho večera. Podívejme se, jestli tam ještě máme další fotografie, ano. Tady ten pán v tom černém, to je kdo? To je nějaký z pořadatelů? Ano, to byl vlastně člověk, který byl hned pod ředitelem té soutěže Mr. International z Singapuru. Ano, Singapuru, ano. Pojďme dál. Tak, tady můžete vidět Cezara, výherce, a po jeho levici Mr. Pakistán. Mr. Pakistán to byla úplně úžasná postavička. To byl člověk, kterýho si neoblíbil jsem vůbec nikdo z celé soutěže, že on byl hrozně vlezlej. On nevěděl, jak se má chovat k lidem, takže on se snažil být tak velký kamarád, až to bylo hrozně nepříjemné. Takže na Mr. Pakistán každý má úplně úžasné vzpomínky, jako když se třeba po finálovém večeru ztratil někde nějaký po té párty, co jsme byli, a druhý den se snad objevil někdy až odpoledne a říkal, že jsem potkal nějakého člověka z Velké Británie, že šel na nějakou swingers party a prostě jako neuvěřitelné věci. No. Přitom je z Pákistánu, takže... Měl by být pokornější. Asi tak. Podívejme se na další fotky, stále jsme po finále večeru. Tady můžu vlastně vidět pětici, posledních 5 jsme si umístili. Těch 5 ušlo k otázkám od poroty, takže to už záleželo hodně. To znamená, ty, mistr... Indonésie, Švédsko a Vietnam. Ano, pojďme dál. A tohle mistr Švédska, mistr Portugalska. Tady většinou můžeš vidět fotky jako my nejlepšíma kamarádama, takže Švédsko, Portugalsko, Brazílie, Norsko, to byly asi kluci, se kterými si nejvíce, ještě kluk z Belgie. Pojďme dál, tak tohle. Tady jsem s venezuelským ředitelem soutěže ve Venezuele, Julio. Úžasný člověk, to byl člověk, který mi říkal asi zhruba 4 dny před v půlce soutěže, že si myslí, že já a Cezar budeme ve finále jako poslední 2, takže... Ty typoval dobře. Pojďme dál. Tak, a tohle je kdo? Takže, tohle už je ten po finále. Nalevo ve fialové košili můžete vidět mistr Srí Lanka. Ano. Potom mistr Venezuela, mistr Jihoafrická republika, ano. Mistr Indonésie, mám pocit. Ano. A mistr Kanada. Tak to už je nějaká party po finále. To už je party po finále, ano. Pojďme dál. Ano, tak tady. Počkej, hledám nejdřív tebe. Já jsem tam vzadu. Ano. Máš nějakou vestu? Já jsem dostal tričko I love you Bangkok. I love you Bangkok, ano. Pojďme dál.